je to vlastne tradícia ku dňu založenia Mestskej polície Trnava, ktorá trvá 21 rokov. Vlastne stretávame sa takto každý rok s partnerskými mestami, aby sme si napravili skúsenosti a v prvom rade oddychli si všetci, zrelaxovali. Protože do dnešní doby jsme se jezdili pouze na fotbal, takže jsme se mohli dívat pouze na muži, jak hrají. I páni potřebují vidět ženy v akci. Když jsme to splnili a dnešní den doufám, že teda jsme podali výkony. Myslím si, že my jako hodně skvělé výkony a to podotýkám, že dotyčné dámy, jako například já, jsme opravdu tady tuhle hru hráli poprvé. Ježíš, to byl můj sen, jako i z městské policii. A na toto podujete, to je pravidelné, tak to bylo automatické, že se vidíme. Vaši kolegovia hrajú vonku futbal, vy tu kolky. Nechceli by ste o rok zahrať aj vy futbal? Ale tak za vyskúšanie by to stálo.